tak dorazí na afterparty a pokud ne, tak na zítřejší finále, který bude opravdu grandiozo. Ty nejlepší riders, to nejlepší z celého světového freeskillingu bude právě tady dnešní Excellence Soldiers. Vamos! Takže můžete vidět nějaký tréninkový jízdy, tréninkový jumpy. Od 14:00 startuje kvalifikace, která je rozdělena do 2 startovních lítů a potom už to tam odpálíme. A zatím se šetřete, zatím se teďka sbírejte síly, protože až se pojede ten vláček, tak vás budeme potřebovat úplně, ale úplně doplnej. Štěpánu, briefing, já myslím, že všichni jste mu rozuměli a víte, co máte dělat, takže pojďme pošetřit síly, pojďme si třeba napít nějakého dobrýho drinku. Máme jít na to, ale nejdřív, než pustíme rejdy, potřebujeme diváky. Potřebujeme... Což 2016! Pošlete jim to nahoru, ať o vás věděj. Už to tam letí, už to tam letí. Dámy a pánové, závěrečný vláček. Chci slyšet pořádnej bordel! Day Night Mission, Excellence Soldiers. Wow, pořádně si, drž to! Ruce k sobě, pískáme, tleskáme, hulákáme, děláme bordel! Tohle je Day Night Mission! Come on! Je to tak! Můžete pomalu si dát drink na cestu, opatrně. So be there and I'll see you at the party!